ty absolutně nedáváš to, když si z tebe někdo dělá srandu a tobě to je nepříjemný, ale ty si tady děláš srandu furt ze vše. Stalo se to, že včera před spaním jsem Zvíňovi vysvětlovala jednu věc. Vůbec nepochopil, co mu těch 20 minut vykládám. Já už jsem tady vydržela, já jsem se začala strašně smát a řekla jsem mu, že je debil. Já jsem chápal první reakci, že prostě se s tomu smála, že jsem to nepochopil. Ale pak jsem ti řekl, jestli mi to můžeš říct ještě jednou. Ne, to jsem neřekl. Tohle jsem ti řekl. Ne, tohle jsem mi neřekl. Tohle jsem ti řekl, já to vím, že jsem tohle řekl. Já jsem to vzal tak, že ona se mi vysmála, řekla mi, že jsem debil. Ty si tady z nikoho neděláš srandu? Ano, z lidí si tady dělám srandu. No, a když si někdo udělá srandu sebe, tak snad mě znáš a víš, že když se u toho směju a řechtám se u toho. Takže to myslím, pane Bože, asi trošku jinak, než kdybych ti to řekla vážně. Chápu, že kdybych ti to řekla vážně, tak je to škaredý a je to ošklivý a nedělá se to, ale pane Bože, my jsme byli úplně v jiném rozpoložení. Já mám pocit, že jsem nepochopil úplně její humory zatím. Prostě ponížeš mě, to mi přijde. To by tak nepřijde, ale je toho tolik, že prostě to tak je. Ježišmarja.